Vítám vás a zdravím u dnešního tutoriálu na Euro Truck Simulator 2. Je to Road to Athens, tedy na docela povedené Řecko, dříve než se dočkáme oficiálního přídavku od SC Software, tak je tady tato modifikace a my se na ní jdeme nyní podívat, jak to celý funguje, jak to vypadá a tedy. No a nejprve zavítáme samozřejmě na mapu světa, kde vidíme krásně Řecko s Krétou, s ostrovem Kréta tady. Je to velice povedená modifikace, ale pozor, je to několikátej už několikátý provedení této modifikace, protože obsala chyby, takže musíte to jet pouze na vlastní nebezpečí a podíváme se tady do profilu, jak tam mám v manažeru modifikací tuto modifikaci umístěnou. Tak, chviličku, než se to načte. Tak, správce modifikací. A jdeme na to. Instalace je poměrně jednoduchá. Začneme samozřejmě tím největším promodem. Mám tady Asset Package. Model Package 3, 2, 1. Media Package. Map Package. Definice Package. Support Package, DLC, Middle East Add-on Package a Dev a Mac Package pro Middle East, tedy pro Střední východ. Pak mám tady Macedonia Rework, materiály a set, Macedonia Rework Map a materiály Rework definice. Pokud vlastníte DLC a ty náklady, tak si tam musíte dát tento s tím ST, pokud nemáte, tak tam dáte definice bez toho, jo? Tady je to všechno popsáno, je to speciál transport, tedy ST. Já ho vlastním, takže si ho tam dávám. No a nad nima je prostě taková mini modifikace od Petra 3, je na 7, je to Balkán Merk, protože to spojuje, jo? Spojuje to krásně s tím West Balkánem, jo. Pak tady máme Roato Aten, což je dnešní představená modifikace. Už jsem to Řecko tady jel, no, dopadlo to dvakrát docela podivně, ale už by to mělo být všechno správně. Je tady odstranění ty chyby, které jsme tam trošku objevili. No a pak mám tady samozřejmě Road Connection mezi Balkánem Merke a právě touto modifikací, kdy autorem je KV203, tak tady máte krásně, jak se to má dát, jo, je to úplně, jo, máte tady v té modifikaci ten výčet modifikací, to pořadí, jak mají za sebou, prostě jednoduchý, pak mám tady nějakou tu fyziku, Wolfgang 46, samozřejmě zvuky, realistické, Brutal Graphic od Kase, jo, Brutal Graphic and Weather, známou modifikaci na trávu od Unio 944 a na stromy od Unio 944 taky už poměrně pro flákou známou modifikaci. Pak mám tady staronový Aframap 2.6, který stále funguje a tady ty AIčka, autobusy, návěsy a tak dále, sportáky, klasická auta, motorky od Traffic Maniaka nebo od Jazzyketa, autáky, tady si můžete dát, co chcete, až tady pod ty vojenský náklady, mám tady nějaký železniční taky náklady, pak mám tady vychytávku na od Sisla, což je na ty ikony v menu, jo, router advisor, neustále funkční z workshopu, paráda, odstranění bariér, to je to, co chcete, prostě já chci i já už to dám ukončit. Načteme si tu hru, ty křížky prostě nejsou úplně odstraněný, jinak ve hře, když se dají vypnout, takhle se tam dá vjet, musíte dávat potom pozor, kam jedete, jo, chce to více soustředit nahoru a tak dále. Všechno je jednoduchý, ten nejhlavnější mod najdete na ten
na ten Balkán, tedy Roato a ten 1.6 najdete pod videem, tak též tam i to cestovní spojení, tedy Road Connection. Je to pořád stejný, ještě připomenu, prostě snažte se ocenit tohle video lajkem, protože to ocenění je velmi mizerný a mě to moc nemotivuje potom. Takže aby byla motivace, díky moc za ty lajky, díky všem, kdo to prostě jenou kliknou, nic za to nedáte. Jo, jenou cvak a je to tam prostě, stejně jako děkuju všem odběratelům. No jdeme na to, ještě se nám to načítá. Je to všechno v reálném čase, žádný střih, nic, takže podle toho, jaký máte vy počítač, tak se vám to bude načítat samozřejmě nějakou tu dobu. Jo, protože je tam promot, který samozřejmě stáhnete na už strašně známých stránkách promodu, že jo, kde jinde. Tak už se nám to krásně načítá, už to bude u konce. Jako to, ten mod je velmi zajímavý, atraktivní, když vyjde oficiální DLC, tak prostě je to paráda to jet, jo, to jste musí teda říct, protože než se ho dočkáme, to bude ještě nějakou dobu trvat oficiálně, toho Řecka. Tak, chvilku ještě strpení, jo. A bude to, pokud máte nějaké dotazy, pište dolů do komentářů, rád vám odpovím, pokud ty dotazy budou za to stát, jo, protože nechce se mi pomílat neustále dokola, ty věci jsou pořád stejný, jo. Tak dáme si nabídku zakázek. No a samozřejmě vyrazím tady ze Soluně, prostě kam jinam, že jo. Musím někam na jih. Rád bych někam do Řecka, tohle se mi hodí. Jo, dám zakázku. Vyjedeme na trať s nějakýma olivama, jo, nákladů, tak. Tak samozřejmě děkuju všem odběratelům, všem, kdo dávají aspoň nějaké ty lajky, díky moc. Ostatní se trošku polepšete. Tak, vyrážíme na trať. Zřejmě tady nic nejede, zatím dobrý. Vystřelíme na trať, paráda, prostě už to jede, fičí to, jo. Krásně plynulé, jo. Nic se nám netrhá, jo, žádný obraz, jo, opravdu jde to DLCčko jde velmi dobře. Tak zajdeme si na ten kruháč a to je opravdu skvělý, krásně prosluněným Řeckem, že jo, kor teďka v zimě, jinak samozřejmě můžete si dát i i zimní mod, tak co, ona mi dá přednost tady, no tak dobře, to je hodná, tak obkroužíme kruháč, jo a můžeme jet, to je celá věda, takže mějte se krásně, mějte se fajnově, ode mě tohle je všechno, jak říkám, tady ještě otevřu mapu ještě jednou, jo, tohle je Roato Athén, jo, prostě modifikace, která tak trochu nám supluje DLC Greece, tedy Řecko, jo, je to prostě paráda, já děkuju autorovi modu, děkuju všem za zhlédnutí tohohle videa, ode mě to je vše, tak pokud máte dotazy, pište do komentářů, naschle a čau, mějte se.
zase příště a uvidím podle toho, kolik bude těch lajků. Tolik bude chutí dělat tutoriály. Mějte se. Naschledanou. Čau, čau, čau.